Ahoj a vítejte u videa, ve kterém se podíváme na minibox mod od společnosti Fumitech. Jeho název je EZIP minibox mod. Jak již název napovídá, bude to odvozeno, nebo tvar je odvozen od zapalovače. Součástí sady jsou dva atomizéry, Famitrich A, Famitrich B. No a my se podíváme, co a jak. Fumitech EZIP najdeme v kartonové krabičce, na které najdeme i stírací pole s unikátním kódem, který po zadání na stránkách výrobce nám řekne, zdali máme originální výrobek. Dále je zde seznámek, co vše krabička obsahuje. Klasika. A my jdeme dovnitř. Tak, v krabičce je samotný EZIP. Micro USB kabel pro nabíjení módu. Manuálek. Záruční list. A dva atomizéry. Atomizér A, atomizér B. Rovnou si je i vyndáme. Tak, takto, Bčko, Ačko. Jsou i tak popsané. Fumitrich B. Fumitrich A. Takže Fumitrich A a Fumitrich B jsou dva atomizéry, které jsou součástí této sazy. EZIP. EZIP jako takový je automatický mod. Zde se staráte jenom o stisknutí tlačítka, zapnutí, vypnutí a plus nabíjení baterie. Baterie, která má kapacitu 1300 mAh a nabíjí se tímto micro USB portem. Rovnou si ukážeme po připojení kabelu. Se nám zde rozsvítí červená průsvitka a zde máme i prosvětlené tlačítko červeně. Takže to je dobíjení. V průběhu dobíjení lze mapovat. Dále, rozměry. Nějaká hmotnost. Kolik to asi váží? My si to teda zvážíme. Přidám k tomu jeden atomizér na váhu jako takovou. Takže takto samotný mod téměř 127 gramů a přidám-li atomizér téměř 145 gramů. Tak, takže takhle to váží komplet sakumprásk. Tak, možno zbalit a jdeme na nějaký rozměry. Takto. Takže délka 67,95 mm, takže nějakých 68 mm téměř. 45,78 mm. A takto? 21,27 mm. Tak, to jsou míry jako takové. No a dále. Je to EZIP, takže to bude mít něco společného se zapalovačem ZIPO. Cvak. Takže jako když otevřete
zipáče, takže je to taková imitace zapalovače. A dále, jak již jsem hovořil, jsou zde dva atomizéry. Rovnou si řekneme něco o těch atomizérech. Atomizér Ačkový je s kantalovou žhavící hlavou, která má odpor 0,9 ohmu a je určen pro takzvané vapování pusa plíce, tedy MTL, a vlastně klasický způsob vapingu. Lze dokoupit hlavu ještě s odporem 0,7 ohmu, teda aby to trochu víc ještě žhavilo. Atomizér jako takový je osazen i zde možností nastavení přísunu vzduchu, airflow control tedy, je takto rozebírací. Oh, jsem to rozebral, tak to vezmeme. Vezmeme to takhle. Takže toto je spodní základna s výměnou hlavičkou. Takže hlavička jednoduše vyšroubujeme, zašroubujeme, hotovo. Takže toto je ta hlavička s odporem 0,9 ohmu. Zde lze toto celé tělo, které se i tudy plní, to si ukážem, rozšroubovat ještě do dalších detailů, víčko a zde sklo, které lze případně vyměnit, i když pokud je to schovaný v tom těle, tak není důvod to rozbíjet, ale stát se může cokoliv. Tato trubička je taky sundavací, myslím, že tak pro případ čištění. Tak, zašroubujeme zpět, nasadíme sklo, zašroubujeme vrchní víčko a v podstatě vlastně můžeme i rovnou naplnit, nebudeme to zdržovat. Takže plnění se provádí takto jednoduše. Nalijeme po tuto trubičku, vlastně, která nám zajišťuje přísun vzduchu. Zašroubujeme spodní díl s výměnou žhavící hlavou a takto máme atomizér připravený na vapování. Tak, to je atomizér A. Atomizér B, to samé, s tím, že je osazen hlavou, která má odpor 0,5 ohmu a je z materiálu nerezy. To znamená, zde kantal, zde nerezová hlava s odporem 0,5 ohmu a je vhodná pro takzvaný cloud chasing, tedy pro vapování s táním rovnou do plic pro obrovský mraky. Samozřejmě airflow control je to jinak na stejné bázi postavený. Takže to jsou atomizéry. Pak je zde tento přístroj EZIP, do kterého se atomizéry vkládají. Jednoduše odšroubujete toto víčko, kde součástí je i drip tip, který je vysunovací. Takto. No a pak již stačí pouze tento atomizérek takto vložit do těchto útrop. Zašroubovat víčko. No, vysunout. A můžeme vapovat. A teď zde bylo to bliknutí toho tlačítka. Takže v případě, že není vložen atomizér, nám takto tlačítko zabliká. Zabliká nám, i když je něco špatně. Pokud vložíme atomizér, mod detekuje, že je tam nějaký odpor a už jede. Ale po každém stisknutí
se nám zde takhle rozsvítí to světýlko kolem tlačítka, které je prosvětlené. Takže to nám značí, pokud máme napětí vnitřní baterie, která má kapacitu 1300 mAh, tak pokud ji máme nabitou nad 35%, tak nám to vždycky takhle potom mrkne. Pokud máme napětí baterie na 35 až 10%, no, tak pak už nám bliká toto pomalu. A pokud máme pod 10%, tak to začne blikat rychle. No a když už je to na hranici, tak se to vypne. Nazdar, dál už nevapujeme. Šestkrát to zabliká a končíme. Musíme dát nabít. Takže to je indikace vlastně stavu baterie, která je uvnitř integrovaná. No. Potažení je redukováno na maximální dobu 10 sekund. Je zde nějaká ochrana proti odporu, proti přehřátí a tak dále. Klasika. No a to by vlastně o této věcičce mohlo být, dá se říct, tak nějak všecko. Ten povrch je zvláštní nástřik, který je jakoby drsný, mírně drsný. Neklouže to, padne to do ruky. No a je to opravdu takový zvláštní nástřik, který připomíná jako pogumování, nicméně přímo pogumování to není, protože je to tvrdý. No, ale každopádně nenechává to na tom žádný otisky a je to příjemný do ruky. Tak, jdem si z toho zavapovat. Tak máme e-zip připravený k vapování. Stačí otevřít, vysunout VIP-tip a ono to nekouří. To je věc, kterou jsem zapomněl uvést. Je zde možno i uzamknout elektroniku jako takovou proti nechtěnému sepnutí, i když máme zde vlastně zakryto i tímto víčkem, nicméně stát se může cokoliv. Takže v případě, že chceme uzamknout elektroniku, tak použijeme klasický pětiklik. Takže zde si teď můžu odemknout klasickým pětiklikem a nyní mám teprve připraveno k vapování. Vysunu VIP-tip. Funkčně naprosto v pořádku. Takže takto to funguje, je vidět, že to je tak nějak sladěný k sobě. Stačí mi i ta 0,9 ohmová hlava. Takže z mé strany spokojenost, v případě, že si člověk chce jenom tak lehce někde bafnout, tak ani není třeba vysunovat ten drip tip. Stačí si takhle, jen tak lehce potáhnout a zase schovat do ruky a jsme i inkognito. Tak, výměna atomizéru Famitrič, takže odšroubujeme víčko, šup, Ačko je venku, zde Bčko, šup, našroubujeme víčko a hotovo, připraveno. Akorát s tím, že nyní máme Bčko, takže průchod vzduchu trochu volnější.
tvorba výdýmu i trochu větší. Takže skutečně na použití rovnou do plic. Takže to je Fometrič B s půlohmovou hlavou z Nerezy. Stainless steel. Co dodat? Lehké, praktické, mrňavé. Proto mini. E-Zip Mini Box Mod. Mějte se pěkně a někdy u dalšího videa se budu opět těšit. Naschledanou.